předvánoční atmosféře patří vůně svařeného vína, teplé medoviny, smažených bramboráků, ale také koledy nebo vánoční říkadla. To vše bylo bohatě zastoupeno na jarmarku v Kosticích. Je to mikulášský jarmark, koná se v Kosticích už po sedmé. A letos poprvé v nově zrekonstruovaném parku. Co všechno si návštěvník tady na tom jarmarku může zakoupit a od koho? No určitě hlavně teda dobré jídlo a pití a potom spoustu výrobků, třeba máme tady stánek mateřské školy Kostice, stánek Kostičánku a i různé jiné. Co nabízíte tady u vás ve stánku za výrob? Převážně výrobky dětí a maminek, takové ručně dělané ozdoby na stromeček nebo nějaké zapichovátka, svíčky, perníčky nebo visačky na dárečky. Co kdo chce, tak myslím, že si každý najde. O výrobky malých dětí byl velký zájem. Ke stánku zpěváčků z Kostičánku jsme přišli ve chvíli, kdy už téměř všechno prodali a odnášeli si domů jen pár posledních kousků. Prodávali jsme třeba sněhuláky z ponožek, patakové stromečky a to, co se udělalo. A to jste vyráběli v souboru nebo doma? Něco jsme vyrobili doma, něco vyrobili... No, vyráběli jsme všude prostě. A vy jste tady dneska i vystupovali, že? Co jste zpívali? Zpívali jsme O červená, zlatá, zelená. Na sněhové křižovatce sedí zajíc kožíšku, klapou kličku postrkuje, tři světýlka rozsvěcuje, červená, zlatá. Ty jsi tady nejmladší z těch dětí, z toho Kostičánku. Nebála se z toho čerta, co tam za váma přišel? Bála. Řekla jsi mu nějakou Mikulášovi, nějakou básničku, nebo zaspívala jsi mu? Jo, zvoničky se rozvoní, potom našem kraji pastuškové vytrubují muzikální hrají, což je to má znamenat, tam se své mamněnky, ona mi říká, za mě své ručenky. Ježíšek sám narodil, spasitel náš milý, proto se na celém světě zvonky rozvonily. Kromě dětí z folklorního souboru Kostičánek se na jarmarku představili také malí koledníci z mateřské školy, ti větší pak ze základní školy a jako poslední zaspívali ženy z místního pěveckého sboru. Je tady spoustu lidí, ale není to jenom v letošním roce, ale každý rok se tady lidé sejdou, pobaví se, trošku si tady do sebe vsáknou tu předvánoční atmosféru a myslím, že je to tady už opravdu velká dobrá tradice.